Špatné připevnění dilatačního pásu. Na takto špatně udělaný dilatační pás rozrolujeme folii. A když nám bude anhydrid tlačit, tak nám zde vznikne vzduchová mezera, kterou anhydrid přitlačí. A naopak tady nám vznikne nežádoucí mezera, budeme mít širokou mezeru mezi podlahou a zdí, což třeba nemusí zakryt lišta, která zakrývá podlahovou krytinu.